a postupující ze základu Michel Castagna, Jakub Dorsel a Chris Holder. A jak Petr říkal, pojďme si odpočinout v té jízdě, tak odpočineme si od toho fandění české stopě, jinak to může být opět zase velmi zajímavá rozjížďka, ale když se díváme tady do této jízdy, komu fandit, tak možná fanoušci automotoklubu Zlatá Přilba Pardubice vzhledem k ligové účasti budou fandit Andřej si Lebeděvsovi, který jede se žlutou přilbou. Ale jak už jsem řekl, Chris Holder jede dnes skvěle. No a navíc i on umí jezdit po venku, no ale Andřej Lebeděv zatím, on startuje vlastně v seriálu Grand Prix, nahrazuje, nebo je tam tím prvním rezervním jezdcem a můžu říct, že zatím v žádném z těch závodů nesklamal. Takže by se dalo říct, že Andřej Lebeděv je právě jezdec, který se v letošním roce v seriálu Grand Prix představoval pravidelně, nikdy v nich nesklamal, no a to třeba budou na divokou kartu. Vše je připraveno k odstartování jízdy s pořadovým číslem 16. Šachovnicová vlajka je připravena za 4 kola, ale padá nám tady Paco Castagna. Uvidíme, jestli zvedne motocykl. Ne, lehá si na dráhu, ta jízda zřejmě bude přerušena. Už by měly vlát červené vlajky, ano. A vlají. Takže je nám úplně jedno, kdo je na čele, ale Michel Paco Castagna tam upadl a zdálo se mi, že to byl nezaviněný pád. Uvidíme, jak rozhodne rozhodčí tohoto závodu, jestli bude Castagna vyloučen nebo nebude vyloučen, i když vyloučit Paco Castagnu, to chce asi trochu osobní odvahy. A to já si myslím, že to u Pavla Váni nehrozí. On když bude přesvědčen, že ten jezdec upadl sám. A už tam bliká červená. Bliká červená. Ono zcela oprávněně, podívejte se na to, tam nebylo vůbec nic, takže Paco Castagna je po zásluze, dejme to do uvozovek, protože samozřejmě oprávněně, tak, to je ten správný výraz. To bude takový zajímavý průjezd, protože většinou jezdí z druhé strany a start maršál jim ukazuje jiný prapor, nežli ten černý prava. Je to taková, tohle byla zvláštnost, pokud to některý fotograf zachytil, může mít třeba Paco Castagna krásnou